Takže zdravím vás lidičky, vítejte u dnešního videa. Dneska si ukážeme tutoriál, jak zprovoznit skript Discord Rich Presence neboli RPC skript, který vám ukazuje status na Discordu, na jakém serveru hrajete, kolik počet hráčů tam je, na jaký postavě jste, můžete si to i měnit, jakým jste autě a taky. To tam klidně popřidám potom, teď vám zatím ukážu jenom počet hráčů a jméno postavy a jméno serveru taky, takže se pustíme do toho. Takže naším úkolem bude teď jít na GitHub a najdeme si tam můj GitHub, ale to budete mít asi v popisku, takže dělat vlastně nemusíte, ten debil. A dám do popisku tenhle ten odkaz, kde je ten skript a vidíte, dělal jsem to před 4 měsíci, ale nedělal jsem ještě na to tutoriál. Trošku mi to tady poupravil Luky. A klikneme tady na kód a dáme download zip a to se dostane do zipu a teď ten skript okolo sebe máme. Vidíte? Tady. Čekujte to. Můžete v klientu a vidíte. Tady máme nějaký jako ty upozornění. Tak a teď tady máme jméno RPC, ID aplikačního bota, IP serveru, pozvánka na Discord, to můžete dát. Emoji si taky můžete změnit, to vůbec nic není. Tady ten základ tam má být, taky hezčí potom. Tak, tady máte počet hráčů z 50. Záleží, jaký máte limit na vašem serveru, počet hráčů, že pokud máte 100, tak to napište 100, pokud 200 padá, pokud 500, to už je na vás. Ale klasicky asi mají všichni 50. No a teď se vrhneme na tohleto, aby nám to fungovalo. Tak, tuhletu stránku vám dám taky do popisku videa a tady se přihlásíte na té stránce a potom tady budete mít taky aplikace jako já, nebo možná jste si už někdy vytvářeli, možná ne, možná tady nebudete mít vůbec nic, takže dáte tohleto, new application. Jmenujete si to třeba podle toho vašeho jména serveru, asi tam mám třeba testing server, protože já žádný server nemám, já jenom testuju skripty své a dělám na nich. Tak máme tady app ikon, můžeme si tam dát třeba klidně tohleto, co tam mám. Nejvíc cool profilovka Sokre, dám si to. Tak. A tohleto ani nemusíte plnit, nás zajímá jenom tohleto, application ID. Já si to radši zakryju, protože to můžete využívat i vlastně to moje, ale jako mě to bude k ničemu, protože i tak to tam prostě zakryju. A dáme tady ID aplikačního bota a to změníme. Dáme jméno toho, dáme na testing server IP, já používám nejlepší hosting na světě, to je RedHost. Máme to tady. Kopíruji si adresu, prostě skopírujete si svoji adresu serveru, co máte svýho. A teď půjdeme tady do toho, zpátek, IP serveru, dáme tady. A teď pozvánka na Discord, tak je to docela důležitý, protože jestli chcete, aby vám fungovalo tady to tlačítko, tak to dá vlastně hráčovi do, jak se to říká, do schránky, myslím. Tak do schránky vám to dá ten odkaz. Takže já nevím, já si tam třeba tady sebe, tady, třeba ten odkaz na Discord svůj. A tady to změníme. Tady to je prostě důležitý, jo, tohle to se musí měnit, není to nic jako nějaký hrozný, jakože to je nějaký špatný, prostě to je jako jenom upozornění, že tohle to hlavně musíte změnit. Já jsem tady dal, já jsem to skopíroval špatně. No a vidíte, že teď by to mělo fungovat, takže si to vyzkoušíme ve hře. Tak jak můžete vidět, já už jsem na serveru. A zapomněl jsem vám říct, že musíte dát si skript do složky a pojmenovat se ho podle sebe a potom si ho zapnete na serveru. Tak, přidal jsem si skript na server a teď stačí jen ho zapnout. Ale myslím, že už jsem ho zapl na chvíli, jo. Takže vy si ho zapnete buď v konzoli pomocí start a jméno toho skriptu, jste si to pojmenovali, já jsem si to pojmenoval tak.
by se to mělo tak do 30 sekund aktualizovat a měli byste mít ten status na Discordu. Ono to chvíli trvá. A já jsem si tady vlastně vypnu taky. Tady to hlavně taky důležitý mít zapnutý, protože jinak to nebude fungovat, jinak se vám to neukáže na tom Discordu. Tohleto, poslední settings. Takže uvidíme. Tak, aby se to načetlo, můžete vidět, že tady mám hraje testing server, což je ten pojmenovaný jméno toho serveru. Tady mám taky testing server, tady je ta ikona, kterou jste si dali jako to, tady na tom Discord Pavel to. Tak tady. A takhle to vypadá, no. Vidíte, jedna z hráčů z 50 na serveru jsem jenom já, takže tak. A jo, takhle funguje ten skript. Doufám, že jste si tutoriál užili, že jste pochopili tohoto video. A pro víc takových videí dejte like, ať vám můžu dávat víc tutoriál ke všem skriptům. Promiňte, že trošku jak debil je ráno. A jo, mějte se, a zatím čau.